Vadí to, pojď. Hezký Jirka, pěkně podání. Dobře. Martine, počíš mi obrát, ale mám hodně. Když se snažím dostat do tyčky, když jsou Vadí, pojď. Je v tašce v té první kapce. Dobře, Jirka.
Dobře. Ty vole. Promiň. Nevadí, nevadí, pojď. Dobře, Jirka. Dobře. Hezky. Marťo, pojď, pojď, vklidu. Hezký, Jirka. Dobře, Martin, dobře. Jirko, Jirko. Hezký, radí. Soustředit se, pojď. Dobře, Martine. Dobře. Tráva, tráva. Dobře. To je ono. Nevadí, Jirko, pojď. Jo. Jo! Kde, Marťo? Jo! To je ono, Martine, chytře.
To je ono, Marťo. Vypadne. Dobře, Martine. Nevadí, pojď. Ještě není se, pojď. Ček. Dobře. Pojď, Marťo. Dokonči to, pojď. Tráva, pojď, nevadí. Musíš to, musím počítat. Nevadí. Dobře. Martin, jsi to druhé koleno, nebo co to máš? Jsi kolenou. Nabíjej mu, pojď, Marťo. Dolů s tím, dolů, pojď. Ne, dolů. Myslím, jako tlačte dolů. Dobře. Hezky, Jirka. Je ono. Nevadí, pojď. Je tam tráva, pojď. Ježiši, mám tam neocenit, ty
Dobrý, můžeš. No počítaj do 60. Pojď, jdem, jdem. Pěkný, pěkný fot. Další sety, Marto, pojď. Už to. Hezky, Jirka. Ale to můžeme. Chce, Martine. Dobře. Nechom vycákat, pojď. Nech si dávat brány, mám tu. Спасибо. Так.
kdyby si to strávil. Ano! Tak nedal trávě ostrobě, než to nejde. Vyházej ho, pojď. Okay. Pojď. Jeden Jirka. Jo! Dobrý Míše. Jo! Já prostě mám možná všechno.